Tak a už mě tady máte zase. Mně se jen tak nezbavíte. Zdraví vás youtuberka Inadep, kterou jen tak něco nezastaví. Vážně, jste si tím tak jistý? Protože já už teda evidentně ne. Bohužel, finální rozhodnutí padlo. A to je takový to co? Co se bude dít, ježišmarja? A teď je otázka, jestli jsem se tady za tu páčku nebo ne. Je! Ježiš, to je koze, ona mi to přeběhla. A to rozhodnutí takový... že nám právě skončila lhůta, protože já prostě vidím... že to s Uncharted 2 zkrátka nikam nevede. A prostě to budeme muset... Sakra, já nějak chraptím do prchna. A prostě došlo na to, čeho jsem se fakt jako obávala. Nechtěla jsem, aby to nastalo, ale bohužel se tak stalo. Nebudu to prostě protahovat do toho, do prvního týdne v lednu, protože stejně my jsme jenom akorát oddáli nevyhnutelní. A výsledek by byl vlastně žádnej, protože jenom bych, vy byste měli prostě akorát delší dobu naděje. A fakt jako vám říkám, že by to skončilo úplně stejně, fakt říkám, zkoušela jsem všechno možný, rozvrtala jsem to, nastala jsem se to, jak to jenom šlo. A výsledek byl pořád stejný, prostě to nešlo, nešlo. Furt to bylo zelený, furt to glitchovalo, furt to padalo, furt se to sekalo. Prostě to nebylo vůbec ani za boha ve stavu, aby se to mohlo normálně natočit. A prostě to fungovalo, takže... tím pádem jsem to takhle odpískala. Prostě hold. Zkrátka to dopadlo takhle, to je prostě taková, že člověk mý život mění, že prostě nějaká situace to člověku prostě změní a prostě ho to tak, ho se s tím nedá nic dělat, zkrátka. Já říkám, nebojte se, nebojte se. Samozřejmě tu mám jiný program, jak už jsem naznačila minule. Je to jako, kdybyste dali dohromady. Trošku to stáhnu, a ta voda dělá totiž hrozný kravál. Jako vážně, nemůžeš prostě chodit tu normálně, já tu laru zabiju. Má se mi nějak prostě dělat, co chce. Jenomže, teď jsem trošku přemýšlela. A řekla jsem si ty bláho. Když už jsme vlastně přišli o toto dobrodružství. Tak bychom to mohli vykompenzovat trošku něčím jiným. A já mám teď právě nápad. Že bychom místo toho... Teda já udělám prostě takovou anketu. S tím... že první možnost je prostě... taková hororová alenka, prostě úplně temná gotická verze. No tady si musíme teď rozsvítit, předneme to radši do starý. Je to zkrátka Alenka Přiživa, nebojte se, žádná nějaká hra pro děti, to úplně není, je to celkem drastická, temná, gotická verze, prostě na mě, jak jsem říkala už minule, teď už víte, o co jde, že to prostě na mě vykouklo.
Halo? Kudy kam? A se o to, jak jsem říkala, jenom těch 37 korunek, prostě za babku. Zaujalo mě to, je to i jednoduchý, takže tady by byla vyložená jistota, že bych to prostě dohrála. A pak je tady teda druhá možnost, že bychom místo Uncharted 2. No to si dělá srandu, zase takový kus znova. No dobrý, aspoň, že jsem byla tady. Takže zase znova loadnout, jasně, před teďko mi káče neskočila. Tak, a vzhledem k tomu, že když jsem začala s nějakou tuto větou, jsem měla být úplně jinde, tak tu větu celou dokončíme, až jakmile se dostanu na to místo, kde jsem se začala. Takže jako, teďko na chvíli pomlčím a budu dělat, že se nic nestalo, že jsem taky nic neřekla vůbec. A ty zvuky jsou tady hrozně blbě vyštelovaný v těch levelech, proto tady momentálně tu ty levely prostě smrti nesnáším v tom remástru. Protože prostě to dělá hrozný kravál. Počkej, kudy kam? A teďko já potřebuju fléry, protože já teďko vůbec nevidím. Tady já nechci. Prkínka, ale já potřebuju, tady se mi motá úplně jinde, než potřebuju. No, bez vás, za chvíli chci jít ve vodě, takže rychle. Tady to je. Tohle bude ještě boj. A vystačí nám to na hodně části, akorát do toho prvního týdne v lednu. Kdy už má právě nastoupit něco jiného, to tak akorát stihneme dodělat. No, to mělo být původně Uncharted 2. Říkám, úžasná hra. Trojka jak by smet. Bohužel si to v životě nezahraju. Ani vám to tady neukážu. Na kanálu. A říkám, prostě... Emulátor technika nepovolila, a jak už říkám po třetí, já prostě to takhle dělat zkrátka nebudu, že bych si jenom kvůli takhle s proměnutím kvůli dvou blbým hrám měl kupovat zase PlayStation 4, celou hru, celý tohle, ne, to fakt jako říkám i po třetí. To se na mě nezlobte, ale já jsem člověk, co neutrácí bez hlavě, prostě jako. Já si to vždycky promyslím, než ty prachy prostě na něco půjdou. A když jim pak řeknu tu druhou možnost, sice pak je tady zase, pak je hrozí situace, že na rozdíl od Alenky šílenství, tam ty druhý dvě hry, co bylo místo Uncharted 2 a 3, že tady hrozí to, že asi nebudu schopná dohrát. Takže jako, hele, asi takhle. A já teďko zkusím trošku nadhodit. Co to vlastně má být? To je dobrý. Tady nevyskočím ani za boha. A tady citronovník. Ježišmarja.
Takový, když v jeden moment zapomenete, čím se vyndávají zbraně. No to je moc hezký. Tady je rozjetka, byla prostě bomba, ale... To já s tím teďko jakože moc neudělám. Protože madam je totiž ve špatných dveřích, než by měla vlastně bejt. A nechtěla bych si to přepnout, už jako dlouho jsme byli ve starej. Prostě Alenka zkrátka utrpěla traumatický šok a vidím si za to, že nějak prostě zabila svou rodinu, že to tam někde podpájila. Teď to prostě říkám trauma, prostě bláznivá říše divů s hororovým tématem, takže prostě Alenka je na psychárně a v děcáku, to neznáme prostě, člověk zná ten pěkný příběh, že prostě nějaká holka z aristokratické rodiny vlastně najde tu pěknou říši divů, tu původní se zajícem přes nějakém a takhle, prostě všechno je v pohodě, se idiotka. A tady je to prostě nějaká temná stránka, kterou neznáme a je to celý takový, prostě říkám, úplně twisted, jako pokřivení světy. A že to prostě nebude tak, jak to normálně, říkám, já ten příběh znám, takže jako tady prostě tam ten problém vůbec nebude jak s příběhem, taky potom, že taky po té stránce, že bych to nestěla dohrát, to vůbec celý nehrozí. Jo, proč je tady zase taková tma, že jo? Víc světla by neuškodilo. No tak to asi vypadá, že teďko to asi budu mít delší dobu v té staré grafice. Tududu. Lékárnička! Já jsem takový to, když místo jmenu zmáčnete, je přemáčnutí grafiky. No teď já vůbec nevím, kde se mi to otevřelo. Tady jsme byli tady taky. Tak tady se to asi otevřelo, tady jsme nebyli. Ale počkat. Jako nemyslím si, že musíš rozstřet všechny okna. Jo. Takže teďko zase musíme nahoru. Asi ne tady, evidentně. Takže tady mi čeká pes. Vůbec netuším, kde je, vůbec se mi to nelíbí, ale čeká mi tu pes prostě, by the way. A teď co je ta druhá možnost kromě té Alenky, já tady pořád takzvaně básím Valence. To jsem si vzpomněla, jak jsem kdysi hrála to prostě... Hledačky a zrovna tam nějaká hra právě jako Alenka v říši divů byla. A to bylo přesně jako takový to, že prostě spadnete do ty kráčí nory, pak tam máte nějakou tu místnost, kde musíte snést ten úplně kuchén a vypít nějakou ten tonus, aby si se zmenšili a zlepšili, pak najdete klíček a dostanete se prostě do té zahrady s těma houbama. No tak takhle to samozřejmě tam vůbec nefunguje v té temné, to vůbec, to prostě prožíváme trauma zkrátka, asi takhle. No a teď co je ta druhá možnost, co by teda bylo místo Uncharted 2 a 3, no, bubny prosím. No klid. Já říkám, to bys mohlo lahodit vašemu sluchu, protože ty hry jsou prostě, je. Co, tak jsem jistě, já jsem jistě zkusil zmáčel zbraně, to byla ta chyba. Protože je to jedna z těch známých franchise, prostě populární herní série. Ne, není to ani Resident Evil, ani Tomb Raider, ten už to už jsme nějak tam vlastně se, jak to šlo, projeli. Jo, těma se skáka, prosím tě, jo. Ten nám to tam hodil pěkně blbej úhel. No, bez vás, teď jsem to už vůbec nestihla. Ne, co to blbneme. Jo, zase vás nechám chvilku napnutý, prostě. To je psych. No a teď pozor. Teď tam musíme sjet. To bude ještě vtipný tohle.
Tak počkejte, nádherná, si to zase stejnu a bude vystarán. Jo, jsme na stranu, že se vezeva. Jo, jo, trošku dozadu, přeskočit. To ne zas tak moc. Takhle přeskočit zase až moc jsem to nechtěla. No, že tu štěká pes, ne, ty buku, že jo? No nějak se mi nezasekne v textuře jako posledně, že jo? Aha. A pak tak dělej, řekni to, vyklop to, sakra ženská. Assassin's Creed, Odyssey a Origins. No protože já jsem prostě, já jsem nejřív chtěla původně jenom aha. Assassin's Creed. Odyssey, no. A pak na mě ještě vykoukl Assassin's Creed Origins. Já si říkám, to bylo Řecko, Egypt, jo, co? Protože já jsem člověk, co miluje obojí, jak Řecko, tak i Egypt. No jasně. Vždycky se musím pláknout. Jo, tohle máme. A teď tam musíme zpátky na to místo, kde jsme měli tu bombičku a bude výbuch. Yes, yes, yes. Aha. Aha. Jo, ještě jsem si řekl, že budu muset ukázat to Lost Valley, to ztracený údolí s tím T-Rexem. Jako ne už se level, ale... Aspoň si vyzbíráme ty... Teda ne, prostě ne, že vyzbíráme ty ozubený kola, ale... Zabijeme T-Rexe. A proplaveme si pro jedno ozubený kolo. Jenom jedno. Do toho chrámu, aby jsme to pěkně viděli. No tak, kurník. Lary. Motorce, Larinko. Což nebudeme kestát, to by vůbec nebyl špatný takový Assassin's Creed, že jo? Měli jsme tady černou vlajku, to jsem se tam pak nějak sekla, že už jsem jakože vůbec nevěděla, co dál. Takže říkám, že tady právě hrozí to, že to nebudu, že bych to asi nedokončila. Maria, lékárničku, vem si lékárničku. Lezu, lezu, lezu. Dobrý. Tak, teď jsem to tam odbouchl, tamhle s někde. O! Taková růž hodící. Já říkám, teď to asi taky za chvíli bude opět chtít prostě... Že budu zase muset asi přepnout za chvíli na... starou grafiku, protože tady je fakt jako pak hrozná tma. Jo, jo, jasně, tady, už to vidím. A je to vlastně taková plošinovka, jako Crash Bandicoot, ta Alenka, ne, prosím vás, to. Tomb Raider. Aby bylo jasný, o čem je vlastně vůbec řeš. Je, krásný, zapal jsem se, ukaž mi ten skybox, ukaž mi to. Je, no tak sorry, ale to je úplná nádhera, to je prostě, říkám, západ slunce, na to bych mohla koukat furt. No a teď. Nějaký náznak tam asi bude, ale není to vůbec ani zbla. Ani zabla takováhle nádhera. Zase opatrně, ale hlavně nesklouznout. A za chvíli už se dostaneme do opery. Co ten Phantom opery? No jo, jasně, protože jsem si ráno já takhle dělám úkol z té angličtiny a pouštěl jsem si u toho Nightwish Phantom opery, tak mě to teďko napadlo automaticky. Ho,
Ještě jsem to stihla. Uložit hlavně, že ano. No, a ještě poslední kolečko a už se tady pro nějakou dobu s Tomb Raiderem rozloučíme, ale do toho Lina ještě nějaký pláneček mám. Pak jako je to šílenost, budu muset navodit emulátor od PlayStation 1, takže už je jasný, že se opět vrátíme do staré doby, jako teďko zatím jsme, ale říkám, šílenost. Ale budu o tom mluvit až příště, protože mi jasný, že dneska to ještě nestihneme. Jo, miluji, já to miluji, když je to takhle starý, prostě já jsem někdy pak jako moc retro člověk. A říkám, neberte mi špatně, ale já tohle miluju, prostě.